Co všechno v dnešním díle uvidíte? Vy jste ten strom asi rozpadnu. On se zase snívá? On tam jeden den byl už, mezi tím, než jsem se to natěžil, to množství, takže... Tak to... Hop! Sakra. Vlastně to vychází teďka vlastně... Pokud se nepletu, tak jenom takhle na ten kmen, ne? To navršíme, tak? Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 150. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude safe. To znamená, že bude safe, čili zase v popisku videa najdete odkaz na uložto, kde si můžete stáhnout aktuální save. Takhle jak tady stojím, to co tady mám u sebe, tak to dostanete v tom saveu a dneska to je takový speciální díl, jelikož dneska máme čtvrtek 30. června, teďka je půl druhý odpoledne, tak já čas ještě najdu ty stopky. Ježišmarja, já nemůžu to dostat zase. Tak, stopky běží a... Jak říkám, dneska to je speciální díl, nejenom že máme další kulaté číslo 150, ale zároveň, jak jste víte a pamatujete si z Lonska, tak loni na tenhle ten datum 36. byla World Tour, protože to bylo roční výročí založení mé série a no, ne série tohle světa a dneska to jsou přesně 2 roky, co jsem tenhle ten svět založil a pojďte, co jsme tady všechno dělali. A to ještě není ani všechno vidět. Ale dneska nebude World Tour, protože od minulého se tady toho moc nepřibylo, ale dneska to bude takový trošku jinačí a to, že budeme stavět pamětní strom na, za to, že tady ten svět už 2 roky máme. Čili tady vidíte, že už mám na to připravený nějaký matroš, tady mám nějaký cedulky, teďka ukážu proč. A tady to vidíte, to jsem tady teďka udělal, když jsem začal natáčet, takže takhle vám to jenom ukážu, číst to nebudu, můžete si ho potom přečíst v tom saveu. Menší povídání. Dostane toho i v tom saveu. Vlastně jsem už... A jaký tak jsem jenko za kamerou a tady jsem osvětlil, je to osvětlený tam v tom Birch Forestu. A jenko jsem se naznačil tu linii, tam vzadu ty planiny jsou osvětlený. Takže... A jenko jsem tady hrál. Nevíte si představit, je to strašná práce, to osvětlování. Fakt strašná. A ten strom by jsem chtěl na tomto místě. To je takhle, jak je tady to na plocha, čili... Já to tady takhle malinko odtravním a... Mám tady už na papíře nějaký údaj, jak ten strom budu chtít mít a... Tak jo. Čili ten strom bude mít kmen vysoký 12, bude to teda 4 široký, takže já to tady naznačím. Mám to přesně, takže tak, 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 takhle budu chtít ten strom mít a mám tady na to připravený oak leaf, takže nejdřív asi udělám ten kmen, čili to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, to je výška toho stromu. 1, 2, a vlastně teďka už nemusím počítat, že to tady mám udělaný. A jedno dřevo mě chybí, koukám, takže já vůbec jsem se přepočítal. A 12x4 je 48, ne? Ne, přesně to vyšlo, nevím, proč jsem se... Jasně, on tam ten jeden byl, či já jsem jich potřeboval 12 a 11 už. Jasně. Tak a teďka na 7. bloku začne koruna. Čili jo? Tak jo, takže... Já to jdu nějak vystavit. Takže na 7. bloku, jo, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dáme 7 nahoře, dáme ten a já sám nedostanu, takže přibuju 1 a samozřejmě to spožívám, že už jsem to zapomněl. 1, 2, 3, 4, sakra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, takhle. Takhle bude koruna a ta koruna mám vypočítaný, jinak kamerou jsem si opravil brnění a lopatku. A má vypočítaný, že ta koruna bude 4 do šířky. Stane to podle reálného dubového stromu tamhle toho, takže... Tak. To je 1, 2, 3,
4, chtěl bych trošku jiný styl, než jsou tamhle ty, jako do špičky, já bych chtěl trošku jinačí styl. Tak to, teďka budu potřeba tady. Na, dva, tři, čtyři, tady to vyplnit. Každý to chce jenom nastačit, hop. Dva, tři, čtyři. A poslední stranu. Tak jo. A tři. A to jsou tři, takže ještě jeden, čtyři, hop. A mám to vypočítání přesně, mělo by mě to přesně vyjít ty listy, takže... No, proč to jsem si ještě jeden tak udělal, ale... Říkám, mělo by to snad přesně... Mělo by mě to vyjít. Mám stack ještě... Vlastně bych na to potřeboval celkem, mám to tady vypočítaný. To vlastně 4 na třetí plus 4 na třetí plus 8. Což je 2x 64 plus 8, což je 136, takže to jsou... Dva stacky jsou 128, takže jsem jich vlastně potřeboval dva stacky a 8. Protože vlastně to bude krychlé a krychlé objem se vypočítá a na třetí, takže proto to je 4 na třetí. A on tady kouká, nemám 4, což je problém. Ty krásy to pak nevyjde. Proč to vlastně mám 4, ty krásy? Počká, ho to vlastně potom budu malinko opravovat, co, takže... No vlastně pokud se nepletu, tak kmen je půlka a od toho ještě jeden. Tak to budou tři, tak to budou čtyři tamhle. Tady to a tady ty potom tím pádem skopu, protože já to mám vlastně, že to bude takto na špičky, takže vlastně teďka nějaký zase získám. Třeba by to možná mohlo vít, ne? Že tam by to teďka mělo být čtyři. Tak mě poseknu ještě tady, že to jsou dva, tam s tím jedním to jsou tři, tady to jsou čtyři, čili tady takhle. Tady to jsou takhle čtyři, jasně. Aha, tady mám nějaký zub, takže to nechci. Blbě tady ten, takže ten skopem, ještě že na tady opatřil na souptač. Jestli musím tím pádem dělat nůžky, takže takto, tamhle mám koukám zub. Ze spora se to blbě ničí. Majka, tady to ještě skopa, tak. Tak. Budu potřeba perlu. Budu to kopat ze zhora. Takže počkej, to je jedna, dva, tři, čtyři. Ano, takže tenhle ten skopnout. Tenhle skopnout ze zhora se to fakt dělá líp, mnohem líp. Tohle a teďka to je jedna, teďka jak to je, jasně, jedna, dva, tři, čtyři, doufám, že to vychází tady ten blok, ano, že tohle skopnou, tak to hop, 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 no prosím, já zase mám skoro dalších 10 na vrch. To musím říct, že tady v tom bajmu to má fakt pěknou bar. Tak to snad se na to bude líbí, já to ještě potom za kameru malinko upravím, ale koukám, že jsem zase skoro mrtvej. Já teďka to mám vysoký, jak, tyjo, dělal jsem si tady napsal, jak to mám vysoký. Nic, že malinký. Teďka to uvidíte, tady, šup. Víš, tam mám trošku jiný druh stromu, ale můžu se ujistit, že to mám dobře. Aspoň. Tady, hop. Tady to mám, takže jak to tady mám vysoký, ano, tady to, když tady jsou... Čtyři takové zářezy. Počká, je to takhle jeden od toho kmene, ano, a tady to je taky, tady jsou dva od kmene. A tady to je jeden od kmene, to mám blbě. No i tak, uvidíme. No to vždycky, tak ten jeden tady můžu navršit, no. Tady jsou totiž jen tři zářezy. Jsou též tři. Tady jsou též tři. Já nevím, proč tady jsou čtyři, tady to mám v tom případě špatně. A by to v tom případě asi mělo být nějak takto, ne? Pokud se nepletu. To zase nevychází. Nic, jak to mám vysoký, na to ještě potom nějak zkusím nadizajnovat. Jedna, dva, tři, čtyři, jasně, druhý je kolik? Jedna, tři, čtyři a začíná to dva od toho. Pak to je vysoký čtyři, jasně.
Já jsem se nakonec rozhodl, že neudělám řízlo a udělám si dub. No, takže. A počkej, to mám T4 zářez, takže já tam nakonec dobře. Taková mě zajímavá byla, protože mi to teďka trošku seká, ale to já sedím ještě, jak se ten svět načítá. To uděláme to okolo, ho. Počítá to z krychy, já jsem si jakoby nevypočítal, že ještě tady ty jsem si to jakoby z toho udělal krychly. Takže teoreticky mě to mělo vyjít. Já jsem jakoby vlastně, když jsem si to počítal tu 4 na 3, tak to je vlastně, že se nepočítá tady ty zářezy, ale počítal jsem si to jako, že to je zarovnaný takové o čtverce. Proto to mám jako krychly. A v tom případě 4 na 3. Takže snad by mě to mělo vyjít. Je objem krychla 4 na 3, ne? Snad jo. No, tak uvidíme. Při nejhorším si již tak něco dotěžím. Tady může klidně zůstat, protože on to vlastně... Aha, no tak to je problém. Vlastně taky jsou háje jenom teďka. Víš, tak já se to naznačím, počkejte. Teďka to je kolik? Teďka to jsou dva, ne? Ano, dva. Tři, čtyři. Teďka to je... To a jo, co to jsou zase jedna, dva, tři, čtyři, počkáte jak moc. Není to moc, takhle. Vidíš, tak se tady nějaký, říkám, natěžím jako. Což sice bude malinko problém, když tady skoro žádný nemám, ale já se to nějak poradím, uvidíte. Já ty krásy, tohle to bude sranda ještě. Jaj. No počkej, jak jsem to dá počítal. No nic, čili já se jdu vyspat a asi udělám střih a zkusím se někde nějaký natěžit. Pravděpodobně zajdu do lesa, který je kousíček odsed někde tam tím směrem. A chci se vyspat, takže... Tak pojď jako... Nic, třeba teda jdu asi do toho lesejka, chci se vám ještě podívat, jakým směrem je. Já se teďka nejsem popravdě moc jistý, jakým směrem je. Tady ty stromy chci nechat na pokoj, ty fakt nechci. Nechci ničit. To jsem říkal tenkrát, že když se jsem vysazoval, že těm, tady, ty tady zůstanou už, takže ty nechci nějak ničit. Jo, takže tady je creepů, další dva creepři. A jaká přemýšlím, kde ten lesek byl, já ho nemůžu najít. Což je paráda. Ježiš, on byl vlastně za přehradou, ty kráso. Nevím, co to nemusím obíhat, tady tu řeku, tak pojď. Ježiš, tak vždycky jich mohu využít i tady ty stromy, jako. Jinak to jsem ještě neříkal, tak za kamerou jsem předevčírem, myslím, že to bylo, že to znamená 28. jsem zrušil ty dva čanky, co mě vylezly směrem nahoru a zrušil se mi prostě a žeďka jsou zarovnaný. Jak v tom Birch Forestu, tak i u těch vodopádů. Použil jsem na to pár TNTček. No pár, ono jich bylo celkem dost, ale já teďka nemůžu najít ten les, což mě celkem vadí. Tady byl jen normální les, ty vodila, kde je? Už já se důvěděl, že jsem si tam ten multi vesnice vykácel. Tamhle je? Jasně, tamhle je, už ho vidím. Já jsem šel jenom trošku stranou. Trošku víc stranou jsem šel, no. Dejme přehrada, koukám, že mám puštěnou, ale to je jedno. No nic, já udělám malinký střih a ozvu se, až budu mi něco natěženo. Tak, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, tady něco jsem teda natěžil a... No,
Tak jo, já to tady kadu stejně, koukám, to vypadá celkem zajímavě, ty vodě. Takže pozor, když jsem to skončil, jsem skončil se někde tady, ne? Kaž? Ano, tady někde jsem skončil, že tam teďka hodíme perlu. O, dobrý bug. Aha, tady jsem to tady dělal, že říkám, něco jsem natěžil, tady to už by mě stav mohl stačit. Doufám v to. Když tak budu mít něco to zásoby, mohl se to vůbec nestratit, tyhle ty listy. Je vlastně tady to potom budu chtít ještě vyplnit celý, aby to nebylo takhle průhledný, takže... Jdeme na to. Jinak, ty já říkám, dneska bylo ve škole vysvědčení, nebo někteří z vás už ho možná máte, že jste teďka měli ředitelský volna tyhle těch pár dní, už jste byli naposledy ve škole v pátek, než, no, ten pátek zase takový velký datum nebyl, že? No, to vždycky asi stačilo teďka do školy ještě, no. Je to jedno, já jsem doma už od 18. června, to jsem úspěšně udělal maturitu, takže... No, tak jste viděli fotky na Facebooku. Dával jsem je tam na své Facebook stránky, kdo neviděl, tak se určitě podívejte. Dal jsem to do alba, to album se jmenuje Goro Maturuje, nebo nějak tak. Jsem ho pojmenoval. Myslím, že nějak takhle Goro Maturuje, nebo Goro Maturant, teď nevím přesně. Přece jenom už je to víc jak měsíc. Čili tady to teda vyplníme. Ano. Takto, hop. Tady to koukám, ještě není jeden řádek. O, tyjo, má to docela velkou spotřebu, to se musí nechat. Jinak dřevo z těch stromů, tak to už jsem si uklidil, že jsem nechtěl, aby to tam vypadalo, jako kdyby tam byl Herobrine. Kdyby tam prostě byly kmeny bez listí, takže to dřevo jsem si už uklidil tamtud. No, neuklidil, já jsem to skácel a už jsem si ho dal do skladu, uklidil. Takhle jsem to chtěl říct. Kta, hop. Tak to bychom měli. Jasně. Počkej, kam jsem to postavil? To je blbě tady to. Sebral jsem všechno, nebo něco spadlo dolů. Budu radši podívat, nerad bych, aby se mi něco spawnul. Dobrý, sebral jsem všechno. Či to bylo zbytečný skok, ale musím říct, že ten strom začíná pomalečku pěkně rýsovat. Ne, já jsem tady obdobil ty stopky, ale máme natočeno 15 minut. A to je moc. No i co, tady aspoň můžu pěkně trefit na tu korunu, hop. Tak jo, teďka budu potřebovat následovně. To je 1, 2, takže tak. 4. A jak tam vlastně takhle na to navazoval. Pokud se nepletu. Nebo nenavazoval, počkejte, já se znovu do toho světa podívám. Obával jsem, možná jsem si to mohl trošku načetnout ten strom, ale... Nejsem moc dobrý kreslíš, takže by to, teď jsem to stejně z toho nepoznal, asi z toho načetku, jak to tady má. Jasně, to je oblok, tak to navazuje oblok. Aha. Aha, OK. Chápu. Oblok to je. Čiže se přepneme zpátky a... Je to oblok, takže... Takže tak no, takže oblok to je vlastně posunutý oproti tady těm zářezům. 4. Chci aspoň se všechno sebrat, pojď. A ještě tenhle ten. Tak to. A tak to. Teďka nějak to nevycházelo, totiž nemám ani 3, ale 4. Je to říkal, jak jsem to kopal, že mi to nějak nevychází. 4. Je to říká 4, ne? Nebo to mám zase 3, ty kráso. To mám zase 3, ty hodil. Ne, tak musím takhle. Když jsou zase faily, tak to. Teďka to je vlastně tady takhle o ten blok posunutý. 4 říkám. Jasně, teďka to vychází, hele, tak. A já to chci o dva bloky, čili to je ještě... To vždycky mělo být ještě posunutý. Když ono to jsou faily tohleto. A to, že jsem dneska chtěl mít speciální díl bez failu, tak teda jako... Tím se mi to moc nedaří. Chtěl jsem to... Dva bloky, takže dva bloky je tam mezera, že až tady to má být, ten slope. Tak to asi tady než naznačím, počkejte, tak. Jasně, teďka už to vychází, tak. A je to už špatně zase. To je zase nemůžu počítat, takhle, tady to má být. Vlastně on tam je jedna takhle mezera, mě mělo taky dojít.
Nebo ještě takhle. Přemýšlím. Ej, to zkusíme takhle, pozor. Ano, takhle to je správně. Takto. Tady zářez. Dva. Vlastně tři to má být, takto. Tak. A tak. Takhle to má být, konečně se mi to povedlo. Ježišmarja. Tak to teďka to uděláme, že to je dva, tři, čtyři. A další stáh, teď mě to aspoň vyjde už. Co se týče množství. A to už je blbě. Už by jsem to měl blbě, už by mě to nesedělo. A mám nějaký chrapot, sakra. Přijel nechávu prodíš venku, kolik je venku vlastně? 27,6. Kolik mám tady v pokoji? 24,1. Já se těším, až to bude hotový. Takto, teď tady to zase vyplníme, tuhle tu komůrku. A výhoda, že se ty listy nerozpadnou, že položí takhle hráč. Jak by se ten strom asi rozpadnul? On se zase snívá? On tam jeden den byl už, mezi tím, než jsem si to natěžil, to množství, takže... Takto. Hop. Sakra. Vlastně to vychází teďka vlastně, pokud se nepletu, tak jenom takhle na ten kmen, ne? To navršíme, tak? A tak, a mělo by to tady vždycky být hotový, ne? Pokud se nepletu. Ano, tady jsou dva. Dva, tady je jeden, dva. Ano, máme to. Vidíte, já to mám. Hop. A jenom jedno HPčku mi to ubralo. To je pěkný. No. Já si nemyslím, že to vypadá tak špatně, co myslíte ten strom? Kaš? No to vypadá hodně dobře, já se jdu vyspat a pojám se, jak vypadá přes den. A zůstalo mě celkem dost listí. Celkem hodně listí mě zůstalo. Tak jo. Tak. Hop, spíme. Tak jo. Šup, šup, šup. Tenhle ten díl bych ještě dneska chtěl vydat. Čili jsem zvědal, jestli se mi to povede. No ty, ale si nemyslím, že to vypadá tak špatně. Hej, to vypadá dost dobře, ukáž. Já jsem na to úplně tam z toho kopečku. Ukáž. No, já si nemyslím, že tady... Teď se docela sedí, co myslíte? A jaká ještě jednu věc chci. Přišli mi ty cedulky. A dal bych to, kam jich jo, dát sem nebo sem? Já jenom sem, takhle. A dám ji tady od té cesty a tě hezky vidět od cesty. Takto. Památní strom není shit. Takto. Dva roky. Tohoto. Světa. 36.2014. Až. Čekejte, ne, tak to. Ne, stejně tak to. Až 36. To už se vyjde. 2016. Tak. To bychom měli. Přejmě, že to je nějaká tma pod tím stromem. Torčky nemám. Ejka, chci ještě něco udělat, počkejte. Hop, hop, hop. A chci dát cedulky tady na ty dva stromy. Proto jsem si je nechal. Já bych jsem si je uklidil ještě před natáčením, ale já jsem si je právě z tohoto důvodu nechal. A tuhle bych dal z jakého směru? Z jakého směru mám dát cedulku na tenhle strom? Teď jsem viděl, že to můžu dát do prostředka. No jistě, jaký vlastně není prostředek. Já bych to dal, ne, odkud to mám dát. A to mám asi tady odsaď, ne, z tohoto směru. Kto?
se napíšeme strom. Postaven. To si pamatuju, 1.8.2015. Ne, počkejte, já to napíšu jinak, já vím, jak to napíšu, hop. Tohle zrušit. Tohle zrušit. Památný strom. Není shit. Jeden na ten strom je taky na oslavu. A je to... Steam. Díl. 1.8.2015, ten den jsem natáčel Steam díl z této série. A k tomuhle stromu bych dal cedulku, kam ji mám dát, a dám si taky z tohohle směru a sem bych napsal památný strom není shit. Zase 4 vykřičníky a nic si dělat, udělám nějaký střih a pěvám se, kdy jsem ten strom stavil, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem zpátky a byl to. První ručně postavený. Zakrávo jedno písmeno. Ručně postavený strom. A je to, díval jsem se na ten díl, 55. a je to 27.1.2015. O půl roku později přišel tam ten, a o téměř rok později přišel tam ten, který je teďka částečně vidět přes sko. A co ruky mě přesně vyšly, no tak to je paráda. Co ani čekal, že mi to vyjde. Co myslel, že mi třeba nějaký zbydou, přece měl jsem jich 6 těch cedulek, no tak. Tak jo. Co to bychom měli a ty cedulky tam na těch stromech zůstanou. Dokonce ani nejsou vidět. Tamhle na tom druhém je. Tam je teďka vyhotána, ale jo, tam je vidět. Dokonce tam je vidět, že tam je něco napsaného. A tam na tom, hej, jsou taky vidět, ale nejde to přečíst. No. No ale já si myslím, že dneska jsme odvedli pěkný kus práce, co myslíte? Kle, chválně jsem to tak té cestě, když tady takhle prostě pojete třeba v save, abyste se mohli tady takhle přečíst. Ty dva roky, to je hrozná, to je šílená doba už. A co ještě, když tady v tom světě chci pokračovat? Jak jsem teďka stavěl ty cedulky u těch stromů, tak jsem si možná že tam už teda ten čák není u těch vodopádů. Stejně jako, že není. Tam ještě schválně skočím ukázat. Víte, tady byl, tam to ještě jak jsem zarovnával, dělal jsem umělý koryt. Bohužel mi to trošku zrušilo tu řeku, ale za to tolik nevadí. Tak, já si myslím, že tady ten díl může jít ukončit. Mám nahráno 26 minut, což je tak akorát. Někdo mě koukám píše na Skype, takže nejvyšší čas to ukončit. Tak jo. Já jako co bude vypadat ten strom z té rozhledny. Tohle povídání tady ještě nechám, ale máte to v save, že se tam tak můžete i podívat na to. Šup, šup, šup. A v save ještě nebude tam i ten strop. No, ten strop se vypadá hodně slušně, si myslím. No to ještě vypadá docela zajímavě, ta textura to. Takhle vypadá normálně, ale to vypadá docela zajímavě. No. Tak jo, děkuji, já to tam pro ukončím. Děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomněte a ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Doufám, že se vám to líbí. Doufám, že se vám teda líbí tenhle ten strom, co jsme postavili a... No, zase se blíží další prázdniny, už tentokrát vlastně třetí, co budu mít tady ten svět prázdniny. Vlastně 2014, 2015, 2016 už. Takže já vám tady děkuji za skvělé, doufám, že se vám tady to video líbilo ke dvouletému výročí tohoto světa a zase někdy ahoj.